Čus bus. Dneska se společně podíváme na dva Bluetooth reproduktory od jedné značky. Konkrétně je to tenhle ten prcek JBL Go 3 a pak je to něco extrémnějšího JBL Xtreme 3. Tak jdeme na to. No a začneme modelem JBL Go 3. Tady ta třetí generace nejmenšího a nejlevnějšího Bluetooth reproduktoru od JBL opět přichází v jednoduchém kompaktním provedení s nízkou váhou, něco málo přes 200 gramů, dále 5-hodinovou výdrží na jedno nabití, USB-Cčkem, podporou Bluetooth 5.1 a celkovým výkonem 4,2 W. To vše pak v zařízení tak malém, že se poměrně v klidu vejde i do kapsy u vašich kalhot. Ve srovnání s předchozí generací je ale tento repráček o poznání obrněnější a zároveň i, řekl bych, výraznější. Na výběr je tak z celé řady barevných variant, od této křiklavě červené až po klasickou černou, takže si vybere vlastně úplně každý. A celý vnější plášť toho repráčku pak pokrývá hrubá textilie v kombinaci se silikonovými prvky, které jsou na stranách a na tlačítkách. Díky takové konstrukci, díky takovému provedení je ten reproduktor překvapivě bytelný a zároveň nabídne i stupeň odolnosti, konkrétně to IP67, takže přežije nějaký ten cákanec, nějaké to zmoknutí, dokonce i nějaké to potopení. Přestože tady tenhle repráček můžeme stejně tak poslouchat i v pokoji nebo v kanceláři, tak zároveň je to i hodně outdoorová záležitost a hodně se mi tady líbí třeba i pogumovaná ploška na spodní části, na kterou můžeme reprák postavit a v tu chvíli tolik třeba neklouže z daného povrchu. Stejně tak někdo může uvítat i poutko, se kterým můžeme reproduktor pověsit třeba doma na nástěnku nebo venku na větev, to už je jenom na vás. Jen je teda škoda, že tady není možnost to poutko odendat, že je tady vlastně fixně dané a pokud se vám nelíbí, tak s tím nemůžete nic dělat. Leda ho teda tak odstřihnout. Ovládání jako takové nepřekvapivě je omezeno pouze na holý základ, co bychom taky od takto malinkého reproduktoru chtěli. Takže máme tady regulátory hlasitosti, play button a na straně je pak ještě power button a párovací Bluetooth tlačítko. Tímto hasne, tímto končí a mikrofon a funkci handsfree tady teda bohužel nehledejte. Tlačítka jako taková nabídnou dobrou odezvu a příjemný klikací chod. O stavu baterie nebo připojení k Bluetooth informuje pak jedna jediná LED diodka, která je právě mezi tím Bluetooth a power buttonem. Možná bych tady uvítal o něco podrobnější ukazatel stavu baterie, ale co se dá dělat, tady je to prostě minimalismus od A až do Z. Napájení přes USB-C chválím, to je super, ale tak trošku mi tady chybí podpora nějakého rychlonabíjení. Nemuselo by to být nutně nějakých 30 nebo 50 W, ale kdyby tady bylo aspoň těch 15, tak je to lepší než ten holý základ. Kvůli tomu tak dobíjení baterie trvá něco okolo 2 až 3 hodin, s tím, že na jedno nabití vydrží tenhle reproduktor přibližně tak 5 hodin, pokud posloucháte na nějakých 50% hlasitosti. V balení se šlo takovou tu Appleovsky ekologickou cestou, teda není tam adaptér jako takový, najdeme tam pouze kabel zakončený právě USB-Cčkem. Maximální hlasitost je na takového prcka překvapivě vysoká, ovšem úplně tolik mu to nevyhovuje. Každopádně pokud posloucháte na takovou tu průměrnou hlasitost, tak tenhle ten repráček dokáže zvukově opravdu překvapit. Mně se líbilo, jak detailní a dynamický zvuk nabídne. Hezky tady vynikají takové ty detailní zvuky, jako třeba struny v pozadí a hodně dobře v podání tohoto repráčku zní třeba i vokály. Každopádně, jak jste mohli slyšet, ten reproduktor zní velice hezky na to, jak je malej. Upřímně jsem to nečekal a paradoxně na to, že to je JBL, což je vlastně nejvíc profláklá značka, co se týče basů, tak basy jsou tady hodně slabý. Logicky, opět se opakuju, je to malý reproduktor, takže ty basy tady rozhodně nepatří k tomu nejsilnějšímu, co může JBL Go 3 nabídnout.
Ty basy bych popsal jako nevýrazný, celkem i plochý. A když se ten reproduktor nějak snaží simulovat, tak akorát zkresluje ostatní zvuk. Takže pokud nejste vyloženě jenom na basy, tak je tohleto reproduktor pro vás jako ušitý. Na druhou stranu, pokud posloucháte doma pouze jenom basově založenou hudbu, já nevím, nějaký dubstep nebo trap, tak tohleto asi nebude reproduktor pro vás. Na tenhle ten typ hudby mám tady pro vás něco jiného. A to tenhle ten extrémní Bluetooth reproduktor JBL Xtreme 3. Ano, je pravda, že tohleto už je trošku na jiné škále velikosti, ale právě díky tomu válcovému většímu provedení se do reproduktoru vešly dva 70 mm woofry a dva 20 mm tweetery k tomu. S takovouhle výbavičkou zní ten reproduktor opravdu skvěle a hlavně ty basy jsou v jeho podání opravdu hutný. Radost uslyšet, za chvilku si to v audiotestu poslechneme společně. Tím ovšem výbava tohoto repráku nekončí, dále se Xtreme 3 pochlubí až 15-hodinovou výdrží na jedno nabití, celkovým výkonem 50 W, podporou Bluetooth 5.1 a nechybí ani funkce Party Boost pro propojení s dalšími Bluetooth repráky. I v tomhletom případě vlastně výrobce vsadil na ty stejné materiály, jako u toho menšího JBL Go 3, a kromě té hrubé textilie tady najdeme na bocích a ve spod ještě gumové či posilikonované prvky. Ani tady nechybí zvýšená odolnost, opět je to stupeň krytí IP67, takže s tímto reproduktorem můžete zmoknout, můžete se s ním sprchovat, i když teda nevím, proč byste to dělali, a můžete s ním třeba i spadnout do bazénu a ten reproduktor by to měl bez problémů přestát. Každopádně v tomhle případě už jsou konektory zakryté pod takovým posilikonovaným, pogumovaným krytem, který je potřeba, aby byl vždycky zavřený. Jinak hrozí, že do toho reproduktoru ta voda nateče. Reproduktor váží téměř 2 kg, takže se rozhodně pronese. Není to asi něco, co si vezmu na nějakou dlouhou túru do batohu. To bych fakt nechtěl. Každopádně líbí se mi, že i na to se myslelo, protože jak můžete vidět, tak nahoře jsou dvě kovová poutka a k ní můžeme přichytit tady tento nastavitelný popruh, který nechybí v balení. A musím říct, že to není nic z levného materiálu. I tady jsou ty pojistky pokovované. Ta látka působí bytelně, že něco vydrží. Zároveň máme tady i JBL logo, potisk. Takže jo, za tohleto palec nahoru, to se mi moc líbí. Ovládání a tlačítková výbava, to je tady dost podobný jako u toho JBL Go 3, překvapivě. Takže opět play button, power button, máme tady regulátory hlasitosti a k tomu je tady teda i to Power Boost tlačítko a v tomhle případě tady nechybí ani možnost handsfree, že můžeme přes ten reproduktor telefonovat. Power button a párovací Bluetooth tlačítko se mačkají docela pohodlně, tam je to příjemný, ale ta postraní, ty regulátory hlasitosti, tam to šlo mačkat docela stuha, takže tam to bude chtít trošku je opotřebovat, než to bude schůdnější. Nešetřilo se ani na konektorové výbavě pod silikonovým ochranným krytem najdeme otvor pro jacka pro připojení dalších audio zařízení. Stejně tak pak máme tady výstup pro USB-A, takže tenhle ten reprák může fungovat vlastně i jako powerbanka a v neposlední řadě tady pak samozřejmě i napájecí USB-Cčko. A super je, že v tomhle případě tady najdeme podporu rychlonabíjení a k tomu v balení nechyběl ani tady tenhle ten obří USB-Cčkový adaptér, který podle mě, kromě napájení reproduktoru, můžeme bez problému použít třeba i pro napájení notebooku nebo pro dobití telefonu. To je opravdu univerzální USB-Cčkový adaptér pro každou situaci. Díky podpoře rychlo nabíjení, tak tenhle reproduktor dobíjíme 2 až 3 hodiny, s tím, že na jedno nabití vydrží až 15 hodin, což je super, ale opět je to samozřejmě s přihlednutím k tomu, na jakou hlasitost posloucháme, zdali ten reproduktor používáme jako powerbanku a tak dále a tak dále. Co se týče kvality reprodukce zvuku, tak logicky bude tenhle ten reproduktor hodně hlasitý, nabídne hodně výrazné, hodně čisté audio, opět i tady zní velice pěkně vokály, ale tady to největší eso v rukávu jsou rozhodně ty basy, které jsou opravdu výrazné, hutné, že kdybyste poslouchali na 100% hlasitost, tak vám to odfoukne střechu. Ale tady je slyšet hezky ta síla toho repráku, že když tam nejsou ty basy,
tak vokály i zbytek jsou slyšet opravdu hezky a to jsme na 80 až 90% hlasitosti. Jedině pod těma basama se zbytek ztrácí a když basy nehrajou, tak to opravdu ozvučí klidně celou party naplno. Krátká a dobře, na JBL Extreme 3 se opravdu nešetřilo. Ten reprák je od A až do Z opravdu nabušený a od samotné konstrukce, přes provedení, přes ty jeho funkce, až samozřejmě po zvuk jako takový, ten reproduktor opravdu nemá moc kompromisů a pokud hledáte nějaký opravdu pořádný Bluetooth reprák, který vás nezradí, který vydrží a který zároveň i skvěle zní, tak tohle to je výborná volba. Já kdybych ho nemusel do JBL vracet, tak si ho s radostí nechám taky.